7. ledna se na své první samostatné výstavě představila mladá brněnská fotografka Michaela Hermanová, která svou výstavu zaměřila na přírodu a koně. Jak vznikl nápad vlastně udělat tuhletu výstavu? Tak vzniklo to tak, že miluju koně a zároveň aj fotím, tudíž je asi jasné, že fotím i koně. A dostihy jsou skvělá příležitost pro focení, protože tam jde udělat krásné záběry, různorodé a prostě koně v akci, úžasné. Jak jsem získala za ty přijímačky na školu lepší foťák, zrcadlovku, tak jsem už jezdila i cíleně po závodištích a snažila se fotit takhle lépe, no. Ale nikdo mě tam nezaučil, přišla jsem si na to sama, spíše dalo by se říct, a taky vědomosti ze školy, a i co jsem měla znalosti, jak nastavit foťák a takové, ale na to si hlavně člověk přijde sám a to je aj nejzábavnější. Jaký je takový váš největší sen, co byste ráda fotila? No, můj největší sen je opravdu spíš něco jakoby dokázat něčemu třeba i pomoct s těmi fotkami, i když v dnešní době už je to těžké, protože už se dá s těmi fotkami hrozně manipulovat a všechno upravovat, takže už to nemá takovou prokazatelnou hodnotu jako dřív, když fotili ti fotografové reportéři, tak dojeli analogové negativy a to na tom člověk nic nezmění, maximálně nějakou retuší, ale to všichni poznali, teďka už je fotograf taky každý a všichni upravují a už tomu tak nikdo moc nevěří, ale i tak bych chtěla třeba něčemu pomoct fotkami a něco zkusit. V jaké oblasti? V oblasti humanitární, ať už pro zvířata nebo pro lidi. Na vernisáži vystoupil i smíšený ivančický sbor Bádule, vedený sbormistryní Hedvikou Hrbáčkovou.